Budu se chovat jak tady ten malej mamr. Maminko, jdu domů. Maminko. Si budeš dělat ještě zbyl, že? Jedem. Dáme si 3-4 nožičky párků. Uděláme si dobře. Koupíme si vídeňský pivo. To nejlevnější samozřejmě, protože už máme peníze. Už to natáčí. Jsme tady ve Vídni, vči je tady jak v prdeli a zítra jedem domů. Já chci maminko domů. Maminko, já chci domů. Čuráci! Já to udělám z toho pozadu, že jo? Já jsem borec na rozdíl od vás. Já bych nechtěl být buk jako to. Ale já to udělám na rozdíl od vás, ale to pozadu, že jsem borec. Co je, vole, běž s tím